Dnes jsem v Karlových Varech, v Karlovarském kraji, navštívil první kamenný hospic, který vlastně byl postaven v Karlovarském kraji. Jsou poslední dva kraje, které nemají takovéto zařízení. Karlovarský kraj je jedním z nich a dneškem se to mění. Je postaven v Nejtku a je to krásná stavba, skvělá paní ředitelka, takže jsem rád, že i pacienti v Karlovarském kraji budou mít konečně tuto službu k dispozici. Jsem navštívil střední zdravotnickou školu v Karlových Varech, kde studuje řada studentů v různých nelékařských oborech. Byla plná třída, velmi zajímavá diskuze. Přednášel jsem o prioritách ministerstva zdravotnictví, o fungování českého zdravotnictví a skutečně mě překvapilo, kolik dotazů studenti měli a dotazů velmi erudovaných, což mě potěšilo. Potěšilo mě také, že z Karlovarské střední zdravotnické školy většina studentů skutečně jde nakonec do praxe, což je velmi pozitivní. Pak jsem navštívil zdravotnickou záchrannou službu Karlovarského kraje, kde jsem diskutoval s vedením zdravotnické záchranné služby o různých problémech, které je trápí. Takže jsem rád, že jsem zase mohl získat nějaké podněty z praxe, které pak budeme moci na ministerstvu zužitkovat třeba v nějakých potřebných změnách. No a dnes máme, nebo teď tady jsme v místě, kde se koná další seminář k elektronickému receptu, takže plníme skutečně ten náš slib, že objíždíme postupně kraje a dnes tedy pro lékaře Karlovarského